korektor, ten už tam je. Takže make-up jsem si přinesla na ruku, z ruky odebírám štětečkem na pleť, otupám. Ty máš odstín make-up? N160 růžová. A pak jdu nakýrat. Blendovat celou ručku nebude, nechci tam navážet, protože to ani nemáš. A ty si dáváš zase to? Já to si stříhám. No, make-up. Můžeš i pod jinak? Já mám pocit, že mám hodně bílý ty oči. Já tam dám ještě ten bílý pudr. Já mám já mám prodej dobrý, vždycky si to ukážu. Ano. Jaký chci zaštit na make-up? Já když chceme víc, tak si nechám, až si každá jeden, když si ho ošpataj. Takže všechny si koupili sisí, všechny si koupili štětec k tomu. Jo, a jedna chtěla tvarování obličeje, takže jsme posvárali kazetu. A čeká na tenhle ten bronzer, co je. Jelikož mám kvůli očima, tak si je tam musím hezky zesvětlit a rozmazává se mi tam potom když se mi tam tutne, tak pak vlastně, když to je na syrový vlastně kůži, ta řasenka, tak ona nejde očistit, když tam jako extrémně na levě chytne. Ale když to na ten kůžík, tak se chytne na ten kůžík a pak se ručá nechtíkem nebo i štětečkem. To tam moc není, jak jsem trošku posledně. Takže bežový, jo? Děti jsem na Najdu asi ty tváře, nebo vnitřní kosty. Další ruku. On není tak tmavý, jako je ten, to latečko. Je to takové sympatické, já do čela, protože mám vysoký. Jestli to tam ještě šmrdlím takhle do těch kořínků těch vlasů. Vymetu si tam ty pavouky hezky. Můžeme se ještě takhle uštět, a teď ten beige jedničku a trošku malinko pod ten odstín beige dvojky teda. Ale to už je taková jako vychytávka, to si myslím, že je zbytečný, kdyby tam rovnou šoupla Ivory dvojku. A teď jdu na Ivory dvojku. Extrémně jsem si zamilovala teď na tyhle ty kompaktní pudry. Potřebuješ velkou kazetku, bych řekla. Protože jsem zjistila, no to já jsem si ten tablet nechtěla brát sebou na cestu. Ale že jsem zjistila, že mi to krásně vyhladí ty plavky. No, lepší, no. No. A to si víc si to dám na ty místa, kde je světlejší. Takže tady, ty trošku oči klídou. Pod ten tmavý, pod tu beige dvojku si dám tu Ivory dvojku, no to tak jako odsekne. Kolem nosíku, masky, tak to tam taky šoupnu. Jelikož jsem brýle, tak ještě klidně prstíkem si to tady dám, jak mám ty patičky, jo? Ty pro brýle, super. Protože ono se ti to tam potom tak nepřilepí, se to spotí. Tam já to mám odřený furt, no. Spolu místa, takže jdeme latte. Takže ještě latte potom, jo? Dávám, no. To můžu, nemusím, kdybych chtěla to mít lehoučky, tak už jenom na to dám tvářenku, ale musím se donit na akci, že pak na těch fotkách jsem taková bledulka, že nemám úplně Tak to je krásný vidět. už jo? No a já
si tohle dávám i na víčka. Jenom tomu hranou tomu štětečku. Pak tam zapracuju, co tady dám. Dám zapotřu štětec a jdeme na tvářenku. Tady taky kože tam lehce. A roztančím to tím štětečkem, až je chodí do spánku. Roztančíš to krásně. No. Potřeba vidět to trošku pohodnice, ještě to zrcadlo, ruku jednu, aby musí být trošku. Co máš za tvářenku, Radu? Ještě si budeš natírat, kdybych ti tam takhle držela ty vlasy. No, už dobrý. Děkuju. Budu se natírat a hledám, když skáču zleva, zprava, tak to bys asi nestihla. Jo, dobrý. Tak, teď jdu na rozvěstňováč. A tady je vlastně na tváři. Chceš vyzkoušet nové? Šedá myška. Já jsem hrozně šedá myška. To je krásný, no. Jo. Danča nevím, já si ho dám tady. Danča už má. Jo, tak ten tady je super. Wow. Tak to šlo. Teď šlo rychle. Žádný dření. Taky, ano. Hezký taníčka. Sami. Vydrž, dáme, všechno bude, všechno. Dobré, děkuji. Co pak ty nám to tady děláš? My už jsme přeskočili na víčka a jelikož musím mít make-up v odstínu kostýmu, tak jsem šla trošku do fialkového stínu. Do toho kostního blouku. Zase tady takhle budu chvilku stěrače dělat. Co jsi udělala, Radu? Prosím tě, myslím, že Merlot stíneček jsem si vzala a dělám si vlastně ten hlubší pohled toho oka. Jo, takže pod kostním obloukem jenom takhle tím houbičkovým aplikátorem si tady podmalovávám tu kost. Takový 2/3, jo? Nebo? Hele, 3/4. Jo. No. 2/3 je půlka, ne? Fakt? Tím merlotem jsem si ještě tady trošičku podtáhla ty spodní venkovníčka. Spodní tu linku jenom. Gumovač. S tím biskoty. Vemu ho na biskot je gumovač. Ano, s tím másličkový stíneček, já říkám gumovač. A dám si ho na víčko. Od vnitřního do venkovního vlastně, do venkovní části toho víčka, do prostředka tak zhruba asi. Jo. Se to zvětší to očko. Já normálně nemám oči, jo, ale a když si je namaluju, tak pak už jo. Tak si to dám i na druhý, aby mu to nebylo líto. A houbičkový aplikátor to krásně přenáší, ten stíneček. Černá tučka a mám tady pomocníka štěteček. Štěteček na linku. Can be erased. Just getting the phone out though your pretty face can't deny. No matter what you say, the eyes don't show lights. No way, no way. You can't disguise. Recycle all the hurt that burns from the side. That's all you never need. Time never waits. And you are still so lost. Got power in your eyes. Get you. A to ti udělá dobře. Mě dělá hodně dobře. A tomu foťáku tak to dělá dobře. Jo. Já mám strašně světlý ty řasy a zvětší mi to oko. Jo. A jelikož mám malinkatý oči a blízkou sebe posazený, tak už tu linku nedotahuju až do vnějšího koutku, nebo vnitřního koutku, protože by se mi ty oči zase ještě zmenšily víc. Dobrý, teď si znásilním oko, to mě dělá dobře. Podkreslím si tu vrchní sliznici nahoře. Děláš takový
A dostanu tam vlastně tu barvu i mezi ty řasy. Pací řasenkou. Vždycky tu řasenku vyšroubuju z toho hrdla. Tady. Aby se mi tam ta barva namotala. Nedělám takový to. Ne. Protože když dělám takhle, tak ona se ta řasenka, ta barva chytne jenom na ty špičky toho kartáčku a když to vytáčím takhle, jo, a zase i ven, dovnitř i ven, tak ona se zapracuje ta barva mezi ten kartáček. Zpátky dovnitř, vyndávám to ven, vytáčím to, protože vlastně i tím pohybem vyšroubování, zašroubování tam minimalizujete přísun vzduchu. Když děláte tohle, tak vlastně mezi ty chloupky, ty kartáčky si chytá ten vzduch a dostaneš ten vzduch do té řasenky. No a už mám i řasy. Já myslela, že nemám. Ráno mám prasečí ty štětinky, ale s řasenkou. To mám řasy jak vějíře. Teď to bude až na čele. Mrkám. Teda ale, jo, to je řasenka. Tak to je řasenka tohle. Už jsem si teďka takhle vyčistila jenom štětečkem hezky. Protože jak to tam se přichytlo na ten transparentní pudr, tak to je krásně prášit. Ano. Tak to je. Ale Ráďo, a teď už jsme tady spolu, ano. Děkuju. Protože tam jsou zbytky ještě make-upu. Tak si to vyčistím hezky, vyčistím si to. Můžu to vzít proti proudu. Dobrý. No, vrátím. A štěteček. Stejný, zkosený hezky, že teď jsem se úplně zapomněla, co mám dělat. Obočí. To jo. Dobře. Přitlač. Dobře. Jako na mě je trošku teda jako hutnější, jak jsem zvykla na ten mini štěteček, co mám na tu linku. Tak tenhle mě přijde takové hutnější. Co to máš za štětečky, ty jsou pěkný? Ty jsou v tom. Někde jsem ho... Hele, No. To je docela dost, ale jako. Víš? To video dobrý. Jo. My jsme měli týmovku, tak Krištof líčil tu, že jo? Kamču. A ano. Můžeš jako celé, že jo, jako ty konec. No. To se takovou zvýrazný rys. A jakože jdeš na tenko nebo na široko? Na tenko.